Jen starověcký typ, u kterých se usadila Zwingla. Ta dávala otázky a kdo neodpověděl správně, tak toho roztrhala a sežrala, no? Jako ten Minotaurus. Odpověděl správně až teprve Teseus, že? A to byla otázka, jako, co to je, mladí to chodí po 4 dospělosti, po 2 a staří po 3. A on odpověděl, to člověk, dítě a chodí po 4, dospělí po 2 a starý se opírá po 2. Velice vtipné, jo? Ale je to skutečně takzvaná odpověď, je to exotérní, čili je to tak nějak prolit. Tajemství toho je někdy jinde, to někde popisuje Rudolf Steiner, to je o člověku, jak bude vypadat na vulkánu, což by bylo složité tady vyprávět a on to ani nějak přesně nedokresluje. Jo? Tak ale spokojíme se s tím, že to člověk, skutečně to člověk je. Jo? Či to je hned první otázka a ta Zwingla si česky řekne škrtička. Ta výpa se podívala právě tady tím uškrcením tohle Olomouce, tam prostě, jo, takže Heavy měli 7 bran, Olomouc historická měla 7 bran, tady je těch bran víc, takže vidíme, je dál, to by bylo prostě spekulativní, který by dopůvodně nevím, ale důležité je, že ten kunský hlad přirozeně jako vystupuje nad okolní terén toho povodní Moravy, která myslím, že ta Morava je normálně jako 110 metrů tuším nad mořem. On na terén vystupuje až 23 metrů, což je Michalské nároží, to je tady ten nejvyšší olomoucký kopec. Pak jsou nižší, to je Dolomské a Petrské, tam je rozdíl o mnoho metrů. To jsou přirozená nároží a potom je tady ještě přirozený vrch Blažejský, jo, ale ten je velice nízký. A poslední je klášter Hradisko, počítat se k těm 7 vrchům. Takže ten vrchů je jenom 5, ale urbanista, i ty městské zastavby, chtěl mít Olomouc na 7 vrších, jo? A tak oddělil od Michalského nároží, od jeho upatí, oddělil Dolní náměstí zastavbou, to vzniklo další vrch, jako. Takže máme 1, 2, 3, Hradisko je 4, 5, 6, ano, a tady od Petrského náleští oddělil zástavbou Mariánské náměstí, jo, jako další vrch. Takže dohromady 7, 7 je Hradisko. Takže Olomouc je 7 vrších, ale pozor, je tady ještě Dolní náměstí a tady tento trakt, to vrch není. To je něco jako údolí. Či Olomouc stojí na 7 vrších, ale na 8 lokalitách, no na 8 místech. Tady to Dolní náměstí je jakoby jsme ten vrch toho hradiska tady vytrhli, jak jsme zvíná, no tady zůstala díra. Čili to Dolní náměstí už podle názvu říká, to je nějaký údolí, to je nějaká propast. A ta Zwingla, když Teseus uhodlupuje hadanku, tak skočila do propasti. No, to je ta propasta je dneska uvnitř té, který byla mimo tedy, no, přehrad vám tedy vůbec. Takže ono stojí na 8 místech a proto je magickým číslem Olomouce je číslo 8. Všude na něho narazíme, do Olomoucí. Osmička je taky ta nízká, ta Olomoucká, která je ležetá, že? Je tedy třeba vidět, co ty symboly znamenají, že? Takže ležatá osmička, protože jsem mu říkal o tom, že tam dělá nějaký síly, tak jde o skutečně o takzvané stupňování síl, znáte to z mluvnice české, že se stupňuje prostoru malý, větší, největší, velký, malý, menší, nejmenší, velký, menší, největší a v čase se stupňuje starý, starší, nejstarší, mladý, mladší, nejmladší, jo? Takže ty stupně jsou 3. Stupňuje se jako v čase, jo? Čas je v podstatě aritmické hrada, tak se stupňuje horizontálně. Takže ta osmička ležící je symbol času, jo? To je lemní skala času. Stupňuje si prostorově, jo? V prostoru platí, že to vnější je vždy na vnitřní, jo? Do všech stran. Takže stupňuje se vertikálně, jo?
Takže osmička je prostorová, ležata teda vertikální a ležata osmička je časová. A ještě tady další problém, takže to jsme si řekli, že vědomí nemůže poznat samo sebe, což vývojové prostě vývojná překážka. Tak je tu další problém tady u tohoto, že čas se nemůže projevit jenom v prostoru. No? Míra času je v podstatě míra prostorová. Jakou máme míru času? Víme, že čas měříme na dny, ten si rozdělujeme na hodiny, že? A co je to den? To je v podstatě oběžná dráha země kolem vlastní osy. No? To je den. Takže ten, to je vnitřní čas, jo? Potom je roční čas, to je oběžná dráha země kolem vlastní osy. To je roční čas, vnější čas. Takže oba časy mají míru prostorovou dráhu. Jo? To je třeba vidět. Proto se čas nemůže projevit jinak, než v levní státě, která je prostorová všem, no? Která je, to je prostor, který projevuje čas, jo? Proto se tomuto, této levní státě říká časoprostorová, časoprostor. Zatímco to je vertikální, ten prostor sám se bez času taky vyvíjet, nemůže se vyvíjet v čase, že to se vyvíjet v čase, ale to hlavní je prostor, tak ta se jmenuje prostoročas. A obě ty levní skáty mají stejný počátek, jo? A tím dospívám, jak symbolu přijde, tak se vyvíjí ty síly, a nebo symbolu čtyřlistů. Je to prastaré symbol ve všech světových náboženstvích, no, či spojení časoprostoru s prostoročasem. To je vůbec křesťanů to máte. Čím? V obřadu. No, jasně. Takže to mluví o spojení prostoročasu s časoprostorem ve stejném počátku, no? Tento počátku, to je nové brány, která je vlastně jedním bodem na kružnici ducha. Tento symbol nandete v krásné pojednání na internetu o tomto symbolu, o kříži o tomto. A tam se dočtete, že je to ve všech náboženstvích a na obzoru lidových umění a nevím, kde všude se to vyskytuje na korunách, na standardách, no prostě všude, jo, od pravěku až do současnosti. A neví se, co to znamená, tak teď jste se to dozvěděli. No, takže to jsou mysteria Matky Boží. Děkuji. Máme se ještě mluvit o tom, jak jsi říkal vlastně, že potom nepokračoval v tom, jak se projevovalo to momentíček, to mravní vlastně jako na Bibli, že vlastně pozřeli vlastně to jablko poznání a už si nepokračoval dál, jak to pokračuje na tu morální a fyzickou úroveň, jak vlastně jsme se stoupili jako do těla. Když chci říct, jestli byste mohl pokračovat. To jsem chtěl říct jenom to, že jestli se dopustíme přestupku na kterékoliv úrovni, jo, na mravní úrovni se dopustíme přestupku tím, že si o realitě myslíme nepravdu. Že si myslíme, že jednostranné uvažování je principem celého světa, to je ta teorie relativity. A tady se dopustíme na úrovni mravní. Původně člověk pocházející z duchovního světa, jo, se nemohl dostat dolů na fyzickou úroveň, pokud se nedopustí na úrovni mraní přestupku. Čili to je to jezení ze stromu poznání dobrého a zlého z jednostranného pohledu. Jo. Pokud se dopustí na této úrovni přestupku, musí vyrovnávat karmu na všech třech úrovních, čili včetně pokuty. Tak se dostal prostě z duchovního světa na zemi. Ale taky je to cesta zpátky. Tím, že řešíme na fyzické úrovni, musíme vyrovnávat karmu rovněž na všech třech úrovních. A tak se dostáváme skrze hlas svědomí k poznání duchovní světu. No. Tím nacházíme, ukazuje se nám cesta zpět. Ale to je dosáhneme jenom, když se naučíme správně uvažovat. Všechno je to o zdravém rozumu. Když si čtete odbornou literaturu současné teoretické vědy, zejména Einsteinovy teorie relativity a jejich podání jako pro
populární podání pro snadné pochopení, tak tam všude se dočtete téměř na každé stránce a tady nám zdravý rozum selhává, jo? Tady zdravý rozum nedostačuje, jo? To je spiknutí zdravé inteligence proti zdravému rozumu. Nenechte se připravit do zdravý rozum. Takže to je ta cesta na hodu a dolů, jo? Zde to malo bys ještě, možná někdo se rekapitulovat to poselství Velké Moravy, co se týče toho decentrálního a centrálního, co tady jako už řekl, ale možná ještě jednou to zdůraznit. Vlastně to významné, to, co nás čeká, to je ten decentrální systém, který bychom měli. To pořádání společnosti. A my vlastně to máme zaměřené, tento seminář, na tu rodinu. To znamená opravdu znovu možná pohovořit třeba i o tom, jakou funkci měla rodina jako Velké Moravy. Tak bych měl jenom zítra. Dobře. No, není to ani vlastně ta trojčlenost. Vy si to všechno prostě si... No, tu trojčlenost jsme si ukázali na triangulu, na vahách, jo, teď ten třetí, na stvoření světa. Já myslím, že to ten poselství fenomen, ta decentralizace. To poselství ten Moravy skutečně je otročlený sociální organismu. A dočtete se, celý systém té trojčlenosti je nejlépe a nejpregnatněji vyprávěn takzvanou Cezarovou kašlou. Tam se otročenosti dozvíte naprosto všechno. To je tady dřív než tady, ne? Jo. Takže často jako se na nás utočí antropozofové, že to není podle Steinera a tak dále. Takže když jsme chtěli být zlomyslné, ne, my máme Cezara. Máme tam někde tu kašlu Cezarovou? Tady ale můžu... Zítra bude. To je prostě nádhera. Každá ta kašna vypráví ještě svůj samostatný příběh. Jo? Čili to strašidelné, ale už to strašné je ty následky té smrti, ty kýry a ty trojzubce a tak dále. To všechno je pro bludaře. A jak umíme člověk se naučit správně uvažovat, tak v těch stavbách, těch kašnách a ve všem, co je tam, co to působí na člověka negativně, se mu to najednou projeví jako něco nádherného, jako další zdroje poznání. Či to nejzlejší, to nejhorší se obrátí dobré. Takže snad ještě to trojčlennosti jako je třeba říct, ať to jsme pořádali v mariánském kultu, jo? Nechci za každou cenu ten trojčlenný sociální organismus do toho spát, ale bez toho to nejde, jo? Ta trojčlennost je v tomto světě, jak jsme si ukázali, naprosto ve všem, jo? Pokud nevidíme to těžiště, nevidíme tu spáru, nevidíme toho ducha, opadáme tam na úroveň, tak se dostáváme do toho morálního a fyzického pouze, do té jednostrannosti a v tomto světě nás čekají jenom trest, jo? A v něčím světě. Jenom útlak. Takže svým způsobem všechno zlé, co se v současné době odehrává ve světě, se odehrává tady v tomto rámci, jo? Čiže jde, ať už je to naše vláda, ať už je to naše parlamenty, až je to státní dluh, který je virtuální, to není skutečný dluh. Ne? Takže... Ale to je možný, že s tím zachází. To je stání naše nevědomosti, no? Tak už si budeme volit zástupce, tak oni nám budou vytvářet prostě takové podmínky virtuální, z kterých budeme mít strach a tím oni odůvodní, proč nám můžou ubírat, aby sobě přilepšili. To je, pokud jsme neinteligentní, tak ti zdroví inteligentní jsou trošku výčnější, že? Ti jsou tam ve službě toho trestání. Ti se tady odpad, aby s námi nakládali se nepříkřejí, aby tím to poučili. Trojnost. No? Když ještě tady o těch dívčí válku, jak jste tady hovořil, že vlastně vy